Příjemný nedělní večer, buďte vítáni u televizních obrazovek. Máme 19. srpna 2012 a před námi je tradiční losování prvního a druhého tahu Sportky a hry Šance. Losování probíhá za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. V prvním tahu Sportky losujeme tato čísla. 24, 5, 25, 11, 49, 18, a dodatkové číslo 45. Ve druhém tahu Sportky losujeme tato čísla. 7. 14, 1, 47, 44, 10 a dodatkové číslo 19. Ve hře Šance losujeme toto šestičíslí. 1, 1, 5, 7, 1 a 9. A nyní je před námi závěrečná rekapitulace. Sportka první tah. 5, 11, 18, 24, 25, 49 a dodatkové číslo 45. Sportka druhý tah. 1, 7, 10, 14, 44, 47 a dodatkové číslo 19. Hra Šance 115, 719. Nyní si můžeme prohlédnout tabulku předpokládaných výher. Druhé pořadí obou tahů nám hlásí pěkné výhry. A závěr bude patřit super jackpotu Sportky. V příští hře budeme hrát nejméně o 40 milionů 600 tisíc korun. A nezapomeňte, i vaše sny se mohou splnit. Mějte se hezky a na viděnou.